Ahoj, tady je Endralon. Já vás srdečně zdravím. Po takovém přemýšlení raním mi přišlo vzít sebelené kartičky nebo antický orákulum. A zaobírat se těma kartama. Třeba je v nich tady nějaký poselství. Zdá se, že je to poselství směrem jako k práci, protože to vypadá, a já to tak cítím, možná to máte podobně, jako že teď je důležitý pracovat. Teď je důležitý se zaobírat tím, co by mi mohlo přinést peníze. A je v tom nějaký druh rozmyslu, jako že by člověk chtěl plánovat, ale zároveň ví, že v tom plánu je jenom nějaký krok, který má udělat. A ten krok, který má udělat, není krok kupředu. Je to spíš vyjádření nějaké pokorné supliky. A tím, že člověk jakoby se stáhne do pokory, tak vlastně ta práce přijde o dva kroky kupředu k němu. Tak, aby ji vlastně mohl jako akceptovat jenom. Aby ji mohl jenom přijmout. A, takže to není ten druh hledání práce, kdy za ní běháme a píšeme a říkáme si o ní. Spíš jako je to spojení se sebou, se svými potřebami, s tím, jak to máme, s uvědoměním si toho vnitřního ano pro tu práci. Zřejmě ano, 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 chci to, ano, cítím to, ano, ale není to návrat k nějakému plánu, není to honění se za nějakým plánem, není to nic vykalkulovaného, je to jenom, že cítím tady a teď chci práci. Hlásím se k ní, manifestuju ji, přichází. Je to jako kdyby někdo ve vás našel zalíbení. Spíš než, že byste ho přesvědčovali o tom, že jste zalíbení hodní. Protože fakticky tady můžou být nějaké překážky. Fakticky tady může být nějaké nedorozumění, závazky, potíže, něco, co vás z dlouhodobé jakoby perspektivy nekvalifikuje pro tu práci. Je to, jako byste taky po všem koukali a říkali si, k tomuhle potřebuju nějakou kvalifikaci, k tomuhle bych se potřeboval naučit tohle. Je to, jako kdybyste slyšeli nějakou líbeznou hudbu. A ta líbezná hudba, jako kdyby, pardon, mám tady barvu. A ta líbezná hudba, no, možná bych potřeboval víc malovat, než vykládat karty. A ta líbezná hudba, teď vůbec nevím, co jsem chtěl říct. Zkrátka, je tu něco, pro co byste se rádi kvalifikovali, ale je to jako běh na dlouhou trať a stejně tak vás od toho něco prostě odděluje. Tečka, to už jsem prostě říkal. A je tu možná jako spolupráce, je tu možný kontrakt. Jako kdyby tady i někdo rozhodoval, jestli vám něco svěřit a jestli se za to na něj nesnesou jako Diovy blesky. Jo, že vám tu práci svěřil. A
V každém případě je tady jako uzdravování. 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 Je tady uzdravování. To uzdravování je taky hodně o srdci. Jakože se uzdravuje srdce a ta práce ho nějakým způsobem halí. Jo? Nějaký bordel tady nebo co? No. Je to jako kdyby srdeční sval, mám tady dvě karty jakoby pro srdce, srdeční sval potřeboval jako nějakým způsobem vydechnout, odpočinout si. Od nějakých stresů. Vlastně se chce říct, jako že se po vás nechce přetěžování. Je tady trošku jako strach, že toho najednou jako bude moc, že když se něčemu zavážu, tak jako bych musel říct po jednom, po jednom. Ale chce se mi říct, je tady zástup, jo? Je tady zástup lidí, kteří čekají na to, až vy jakoby povolíte jakoby tu cestu k sobě, aby mohli přijít. A taky mi chodí, že tu je někdo, kdo se s váma chce jako spojit. Jakože to je úplně srdeční jako energie. Nevím, jestli to má potenciál k něčemu, ke vztahu nebo... Ale je tam jako v tom zástupu. Jo, je to jako kdyby skrz pracovní oblast k vám měl dojít člověk, který k vám náleží, patří. Nevím, jestli jako partner nebo milenec nebo nevím, ale nějakým způsobem k vám ten člověk jako patří. Je k vám na cestě. Rozhod se proto, je to jeho rozhodnutí a je v naprostém klidu. Ví, že prostě jste jeho. To jako jo, to v každém případě. A tadyhle v tom, jestli něco získáte, tu práci, kvalifikaci, tak tam jednak tam leží penízky, ale opravdu tam je potřeba, aby ten člověk nenechal nic náhodě, aby se jako nezamotal do problémů, takže skutečně tam bude muset něco nastudovat. Jo. Peníze jsou v nějaké péči. Ale je tady potřeba něco nastudovat. Něco přečíst. A ano, skutečně se tady jakoby potvrzuje, že je tady velký jakoby zástup lidí. Nevím proč, je to jako kdybyste byli za nějakou záclonou, jo, že... A znovu se tady potvrzuje to, co jsem říkal tady dole, že tu je někdo na cestě k vám. Takže ono se to tady opakuje, obměňuje se to tady. Takže za mě jsou to jakoby příznivé karty. A zřejmě by to chtělo pouštět si hudbu pro zhmotňování. Aby tam bylo jakoby uvolnění, radost, že si zpívám, hmhám, broukám, popěvkuju si. Jo, že vlastně jako hudba je pro mě léčivá, klíčová teď. I klíčová. I hudba může být klíčová. Sdílení svého vkusu hudebního může být klíčové. Ale je možné, že i hudba může být součástí toho všeho. Co když je ke mně na cestě hudebník, nebo co když je můj projev, muzikální projev, důležitý? Co když hudební nástroj
je součástí toho všeho. Co když trenér má mít píšťalku na krku, nebo co když nevím, nic víc mi tam teď nechodí. Ještě jsem viděl píšťalku na psa. Je tu prostě dost lidí, kteří čekají na váš jakoby posun. Jo, já v tom třeba pro sebe vidím něco, jo? Nevím, jestli vy vidíte sami tam pro sebe taky něco. Ale je to podle mě dobré, jako dobré znamení, dobré nastavení. Že vlastně je to jenom o tom otevřít se. Přemýšlím, jestli ještě třeba něco nevytáhnout, jako nějakou kartičku. Možná tady jednu z karet, jak nahoře, tak dole. Nit osudu. No, by byla vidět. Asi musím nějak odklonit od světla. Nit osudu. Princip nahoře. Tři sudičky. Takže tady hraje roli osud. Princip dole podpora plánu. To je něco, co já si přeju a co vlastně chci. A zároveň je to něco, co bych měl i dělat. Jakoby podpořit plán. Plaváček. Jako kdybych měl něco svěřit osudu. Jo, proto ta nit osudu jako výsledek. Osud. Jako důvěra v něj, že mě dovede nebo dovede mé plány k tomu, co se má stát. Že to není jako v mých rukou, jo, že vlastně. Teď je to vlastně v rukou osudu všechno. Nemyslel jsem si, že to kdy tak jako řeknu, takhle, jako že vyloženě, že to je všechno v rukou osudu, ale zdá se, že teď tomu tak je. Teď tam nezmůžete nic, proto vlastně jako je to jenom pokorně jako pokleknout před tím osudem, požádat, jako možná zaspívat, zahrát něco na píšťalku a nechat to osudu celý, jako všechno to tam je a to, co máte, to dostanete. No. Možná bude zodpovězeno, ano, možná bude zodpovězeno totiž jedno důležité, jako a to, jaké tři sudičky stály u mé kolíbky. Zřejmě se teď odhalí, co nám ty sudičky vlastně jakoby dali do vínku, co nám popřáli. Teď se to ukáže. Teď jsme v té životní fázi, kde ty tři sudičky, jako tři sudičky, co nám řekli. Budeš bohatý a budeš krásný, ale budeš nemocný, nebo co nám popřáli? Možná nám popřáli krásný vztah, možná nám popřáli čistotu. A znovu tady je krásný vztah, takže možná teď, tak jak jsem hovořil, někdo přichází, možná teď je ten čas, kdy se ukáže, zda nám sudička skutečně přála lásku. A zdá se, že asi ano. Ale co říkají karty, teď není důležitý. Důležitý je, jestli skutečně ty tři sudičky tohle chtěly. A zřejmě ano, ale budu si to přát. Čistou lásku, partnerství, jednoho. Pro mě. Víte, jak to myslím, jo? No.
Takže skutečně je to hodně zajímavé, jak moc málo to máme celý ve svých rukou teď. Ať co se týká práce, anebo vztahů. Loučí se s váma Endralon s radžnějšem na prstu. A zase příště.